V další reportáži vám přiblížíme slavnostní okamžiky přijímání nových členů do skupiny historického šermu Fortuna. O vzniku Fortuny, o jejich oddílech, činnosti a podmínkách přijetí nových členů hovoříme s vedoucím skupiny panem Staňkem. Pane Staňku, kdy vznikla skupina Fortuna a čím se zabýváte? Skupina Fortuna vznikla v roce 1989 a již od samého počátku byla stavěna jako víceoborová. To znamená, aby obsahla co nejvíce oborů, které se uplatňují v historickém šermu. Připíme na start našeho konání. Jaké obory jsou ve vaší skupině v této době? Tak jak je již možná z dřívějška známo, jsou to obory šermířský, historické lukostřelby, píšťadlníci a bombardisté, ženský oddíl a nově asi rok funguje taneční oddělení zaměřené na dvorské tance 14. a 15. století. Dnes přijímáte nové členy do vaší skupiny. Jaké podmínky musí splňovat ti, kteří se k vám chtějí přidat? Tak především bezúhonnost zase vybíráme, abychom mezi sebe nepustili někoho, kdo má velmi problematickou minulost. Vybíráme si lidi, kteří mají zájem o ten obor a obecně platí jakási zásada, že k nám lze těžko vstoupit, ale lehko nás může kdokoliv opustit. Se souhlasem dvorské kanceláře a jeho výsosti Ferdinanda III. Tě jmenuji. Franko, od této chvíle máš právo a povinnost užívat titul Kuntesa. Ti lidé asi musí mít určitou kázeň, protože se zabýváte nebezpečnými činnostmi. Kázeň je předpokladem, a to jak u palných zbraní, tak u šermířů, tam obzvláště, protože tam je nutné potlačit mnohdy i vážně, když někdo někoho sem tam neplánovaně, abych nechtěl, když ho přetáhne, ale prostě udeří. Rozhodně v tom nikdy nesmí být úmysl. Jak získáváte historické zbraně, meče, kde si zhotovujete kostýmy? Tak kostýmy, co jsou trochu lepší, tak ty si tady necháváme šít, a co jsou trošku jednodušší kostýmy, tak jsou součástí zkušební doby nových členů, kterým určíme konzultanta, to znamená vybereme látky, období, doporučíme, pokud nemají vlastní zdroje, kdyby to někde třeba někdo, babička nebo někdo ušil, tak jim doporučíme i někoho, kdo je schopen ten kostým ušít, no a pokud záleží na jejich iniciativě. A jak je to se zbraněmi? Máte na mysli palné zbraně? Palné zbraně nám dělá náš zbrojíř, kolega Martínek, a tyto zbraně jsou mnohonásobně zajištěny proti roztržení. To znamená, že z toho materiálu nepoužíváme pochopitelně dobové materiály jako bronz, konstruční oceli. A jak získáváte meče, šavle? Tak meče, ty si většinou kupujeme u zbrojířů. To asi málo kdo má podmínky, aby si mohl doma vykovat meč. Dneska už je celá rada specialistů, kteří to bezpečně dokážou napodobit. No a nejdůležitější otázka, jaká vystoupení vás čekají v nejbližší době a kdy vás mohou vidět Kralupáci? No tak v těch Kralupech to bude nejbližší vystoupení společně se skupinou Bazilard, když jsme dostali pozvání, za které děkujeme. Bude to tady Kupeckou stezkou 29. dubna na Čechii. Dále začínáme sezónu jako všichni šermíři v tomto regionu, to je 22. dubna. A pak už to jede nepřetržitá štůra, pak už je Kolín, Černovice u Tábora, já si je všechny nepamatuju, protože se to na už je neskutečným způsobem nabitá.